Keď pes šuká, tak to trvá aj pol hoďku, lebo on se zasekne ve fóně, aby mu neušla. Já vím, no kámo, já jsem to zažil jenom, když jsem byl malej. Já jsem šel kámo venčit psa a... Já jsem malej, já jsem šel venčit psa. A on se kámo prostě za to volal a pak jsem ho viděl, jak nějak prostě šuká. A já jsem pamatuju, že to bylo před panelákem. A já jsem brečel kámo a volal jsem mámě. Že nevěděl, co mám dělat, ale pesita prostě byla tak na bude napé. Manoke tam rýpe držet těma čapkama, pe. Mám přišla, úplně jsem se dělal odtáhnout a ten pes prostě nešel, kámo. To byl takový ten malinký pejsek a ten pes prostě, kámo, byl úplně, on se úplně držel, pe. A pe, jí půjí vojíš, kámo, pe. A já jsem tam brečel, kámo. Fakt se to stalo čet, no kapa. Čili zase, když se to někdo otrhnout psa, když někoho šuká, ono to fakt legit nejde čet. Ten pes se úplně drží a má úplně neskutečnou sílu, když šuká. Neskutečnou. A to ani nevím, čím se jako vydrží, protože nemá ruce.